Ahoj, opět jsem hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Worldbox God Simulator, ne, Kingdom Two Crowns, doprčit, Worldbox jsem teďka natáčel, okej, okay. Ne, Kingdom Two Crowns DLC Northlands, výborně, to je skvělý začátek, výborný začátek to je tohle a my jsme celkem v klidu, tady jsou nějací lidičkové, bum bum, a... Nemám tolik peněz, nemůžu tolik tady útočit. To nevadí, pošleme své nemrtvé přátelé do útoku, splňte svou povinnost. Tak, splňte svou povinnost králi. A tady máme lučišníky. Můžete mi někdo říct? Proč mám dva drahokamy? Já mám takový pocit, že už jako začínám magořit trošku, ale kolik jsem měl drahokamů v posledním díle? Jsou to tři drahokamy, že? Proč mám jenom dva drahokamy? Nebo ne? Nebo jsem měl dva? Nebo jsem něco koupil? Že bych si to už nepamatoval? Nebo mi ho vyhodili? Nebo mi ho vyhodili? Ten drahokam? Je to možný, nevšiml jsem si teďka, ale... vsadil bych se, že jsem měl tři drahokamy. To byl jeden berserker tady? Asi jo. Vsadil bych se, že jsem měl tři drahokamy. Protože tady mám uloženo drahokamů šest, že? Ach jo, co to je? Proč se to děje? Já nechci. Tři drahokamy jsem měl u sebe přece. Jsem si schválně nechával, že si za to koupím. Ach jo. Je prostě... napitel. Tak jo, jdeme vybrat ten drahokam. Já nechci tolik peněz, ale hoši, já nemůžu mít tolik peněz, teď kam dám asi ten drahokam, ne? Pojď sem, dej mi drahokam. Jeden, šup. Tak. Děkuju. Výborně. Ježišmanko, tohle je teda masakr. Tak pojďme koupit ten bonus na ty lučišníky a vypadneme odsud, protože se stají z toho zblázním asi. Raz, dva, tři. Nakoupíme. Je to tam, děkuju. Úžasný. To znamená, tady ještě na tomhle ostrově prvním je hermit, že jo. Je tady i... Mount, Hermit a to je, co to je tohle, to nevím, co to je, jo, to bude asi nějaký ten, jo, to bude ten, ta zbraň nějaká, že jo, okej, pravděpodobně, ale my musíme na pátý ostrov, tady si nechat, drahokamy pro tohle a to, na tohle nejsou drahokamy, myslím, že... No jo, ale hermita... Tohle hermita, já nechci toho prvního, ten je relativně k ničemu, nebo já ho nepoužívám. A tohle kupovat asi nebudu, mi stačí ty dvě zbraně. Takže dobrý, nevím, jestli jsou za to achievementy, to byl jiný asi důvod, proč bych to koupil, ale... takhle na to kašleme, vyrážíme tak rychle na pátý ostrov, potřebujeme se tam dostat co nejdřív, nejrychleji, abychom tady nestráceli dny, že jo. Počkej, zavoláme už rovnou Joudy, aby tam nastoupili. Hoši, vy máte taky nějaký peníze, děkuju. Tak, já myslím, že tady je peněz uloženo až. Tak jo, víš, oni mi půjdou rytíři z druhé strany, co? To bude trvat dlouho, oh no. Kdyby mě zajímalo, to už jsem se ptal minule, ale furt se to bojím vyzkoušet. A nikdo mi to nenapsal do komentářů.
jestli když teďka nastoupím, zatímco ty rytíři jsou ještě na cestě, jestli se to jako zkrátí ta jejich cesta, protože třeba Herbit mi přijde, až nastoupím já, že jo. Ale u těch rytířů nevím. A nechci to zkoušet. No to musí být rytíři odsaď, ne? Mi neříkejte, že jsou to rytíři odtamtať. Možná, nevím. Možná je to urychlilo tohle. Každopádně jedeme už. Já už se tady nechci zdržovat. Dobrá, mizíme. Hermit, pojď. Nemůžete mít tři rytíře náhodou sebou? Nebo jenom dva? Kdyby to byly tři, tak rozhodně nepřišli. Rozhodně to neurychlilo tu jejich cestu. Protože mi nikdo nepřišel. OK, dobrá, tak jo, to je krásný. Pojďme sem, předposlední ostrov, tak pátý. Poslední dubitý teďka ostrov, otevřen. Paráda, pojďme založit tábor, než nás všichni sežerou. Jak to tady vypadá? Tady to vypadá zajímavě. Ein, zwei, drei. Tak, výborně. Sem pojď. Je lidičky, ty jo. Tak to bude hnedka zbouraný tábor a další bude někde úplně neskutečně daleko. To je super. Jeden a dva vezmeme. Třebujeme nový ty. Stavaře, aby co nejrychleji vybourali tady. Vykáceli les. Tak, rychle tohle. Počkáme, než si to zase zpřístupní upgrade. Tak, penízky. Pojďte kácet dál, hele, neostýchejte se. Vykácíme to až k tomu táboru. Ten tábor si ještě chviličku necháme. Tak, šetřili jsme zlaťák za hradby. Výborně. Tady ale můžeme kácet, jak je libo, a já jdu na průzkum. Já jdu na rychlý průzkum pravé strany, další tábor. A tady už bude někde určitě portál, najíme se. Velký strom na obzoru. A pozor, drahokamy tu jsou. Ty nebudeme brát zatím a tady už je ta... Ne, ty nebudeme brát a já přesto přejedu, protože prostě debil, že jo. Tak dobrý, mám tři drahokamy v měšci. Jestli v příští epizodě budu mít dva, je něco zhnilého v těchto severských zemích. Někdo mi bere drahokamy. Je tu zloděj. Drahokamů. Tak, pojďme upgradeovat ještě. Bum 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 bum. Tak. Tu jsme. Pojďme. Už se stmívá. Hej, tam je stříbrňák. Máte peněz dost, já to můžu vykácet i z druhé strany. Teoreticky bych to mohl pokácet okolo. Oni mi to nestihnou upgradeovat, když bych to teďka vybudoval. Já chci ušetřit, ale. Pojďte se posunout, stihnem to? Možná to stihneme, možná ne, kdo ví. Dobrá, tady to stihneme, tady máme dvě teda zdi aspoň. To je dobrý a tady pomůžeme s obranou. To by mělo pomoct rozhodně a tady pomůžeme s obranou. Že nepomůžeme vůbec, proč ne? Vrať to! Proto. Tak. Tam se netrefil, dobrá, nevadí.
Tohle stále nemůžeme upgradeovat, škoda. Takže teď se posuneme vlevo, můžeme se posunout vlevo, můžeme tady postavit. No můžu to tady postavit, ale vykácím tohle. Další zeď je až tady a to mi zase nezbyde lovná půda. A tady už je portál, no tak to je pěkně na prd, takže... Takže. Tak pojďte pokácet zatím tohle z téhle strany aspoň. Aspoň takhle. A pojďme doleva se podívat, jestli tam náhodou něco není zajímavého za tím portálem. Třeba truhla. Nebo další tábor, super, tak to je dobrý. Ten je fajn. A jestli tu náhodou není třeba taky... to vylepšení už. Lepší dřevo. Další portál. Další portál, jeden, druhý, další drahokamy, ok, třetí portál, to je úžasný, už bych měl jít zpátky. A levá strana je, prosím, kamenný portál ve stěně, dobrá. Takže musíme se zaměřit na stranu, wow. Tak teď dost možná přijdu o drahokamy. Oh no, oni to zničí, ne! To byla chyba. To jsem taky nechtěl. To byla velká. No. Oni to zničí ten portál. Ty blbci. Dost možná. Prosím, neničte ten portál. To není dobrý. To rozhodně není dobrý. Snad to nezničili, ale zvukový efekt naznačuje, že ne. Ty kráso. Asi tady nechávám pro jistotu ještě další nezaměstnaný, abych je mohl když tak využívat. Tak podle situace. To nebyl ten útok. To byl ten zbytek, co tam šel po mně asi. Nebo to byl už útok? To byl asi útok. Ok, dobrá, tak to byl asi útok. Jak jsme tady s rozšířením? Jo, pojďme, raz, dva, ale s lidma to vypadá, že to bude dobrý tady, tady je táborů dost, tak tam ten můžeme zrušit, ten můžeme zničit, to bude v pohodě. Bude v pohodě, peníze zatím teďka jsou trošku horší. Já bych potřeboval upgradeovat tu hlavní budovu. Dík, to by mohlo stačit už. Možná. Možná ne. A jo, okay, jsem úplně bez peněz. Super. Super. Teď je až noc. Aha, teď je až noc. OK. Wow. Dobrá, tyhle zapálíme a musíme rychle doprava, abychom tam pomohli, když vpravo je vylepšená zeď. A teď tam je i armáda duchů. Tady jsme taky přežili, to je krásný, tak pojďme tohle vylepšit, pojďme tohle teda vykácet, tohle naverbovat, tohle vykácet, dobrá, to je krásný a budeme tady mít obrovský lovný území. A já zničím rozhodně i tuhle tu bránu asi, to by bylo taky jako dobrý, pač by nám to tady ještě udělalo víc místa. Takže pojďte tohle z toho udělat. Nemáme peníze, protože nemáme kde lovit pořádně, že jo. A nemá taky kdo lovit. Teď jsem přišel navíc o další dva lučišníky, protože se tady hodili na ty věže pitomí. Takže potřebujeme nějaký naverbovat. No a pojedeme doprava asi, no. Pojedeme doprava. Tam nás čeká nejspíš to, co hledáme. To lepší dřevo, ale nemám peníze teďka na to, abych ho koupil stejně. Nevadí asi úplně.
jenom je potřeba ho lokalizovat, i když technicky za to víme, že už je vpravo, protože vlevo není. A kdyby nebyl ani vpravo, tak je to špatný. Taky něco, oh, zlatý kanec, že by, mount. A tady je ten tábor, výborně, takže tady, to je pěkně drahý. Další portál, ano, to je druhý. Tady bude třetí, ne? Co to je? Tohle 100. Dva drahokamy. A tady jsou peníze, trůla s penězma a trůla s drahokama, ok, tu tady nechám, tu nebudu brát teďka. Tu, ano, opravdu jí brát nebudu. A opravdu jedeme zase zpátky, dobrá, tři portály malý a molovej určitě bude zatím. Takže to musíme všechno zničit. Tady se musíme napást, pač už nedáváme. Už nemáme asi staminu. Takže půjdeme doprava hlavně, abychom si vyčistili jednu stranu. Že tu můžeme vyčistit, že jo? Dobrý, pohodě, ok, cool. A vlastně bombu můžeme stavět, až postavíme ten maximální hrad, že? Tam je to nějak. No ale ten už bychom teoreticky mohli postavit, že bude, když budeme mít to dřevo. Je to možné? To je možné. Já nemůžu dávat ty drahokamy do truhly, protože ještě nemám postavenou loď, je to tak? A tohle není upgradelý. To je trapas. A nový lidičky nemají štíty. I když to teďka možná úplně není asi nejzásadnější věc. Potřebujeme také lučišníka, potřebujeme taky stavaře novýho, napástce a štíty. A tady taky není. Tady taky není ten. Tady taky není lepší hradba. Budeme muset postavit. Tady jim pomůžeme zatím s obranou, tak to nebudeme hrotit asi úplně ještě. Tady pomůžeme s obranou, zapálíme útočníky. Hej! Dobrá, si přidávají ty peníze, kdyby byly jak z amerického fotbalu, tyjo. Jo, to vy zvládnete asi. Počkej, nebo ho zapálíme ještě tady. Tady ještě zapálíme tyhle ty. A půjdeme rychle doprava, protože tady... Tady jsme to zvládli a vpravo by to nemuseli zvládnout, ale vypadá to, no, že možná ne, no. Ale jo, zvládají to sami, dobrý. Zvládají to sami, jsou to šikovní vikingové. Pojďme upgradeovat hlavní budovu nejspíš, asi teďka, když máme tolik peněz, to je docela důležitý. To dřevo lepší koupíme až za chvilku, teď stejně není ještě co upgradeovat. Takže je to zbytečný to teďka kupovat, že? Takže takhle. Tady můžeme koupit asi ten barák na ty lidi, možná, já nevím. Těch lidí je docela dost, se mi zdá, tak možná nebudeme kupovat. Můžeme tohle z toho vykácet třeba ještě, jestli jsou odvážný. Půjdou do toho, jo, my tady máme táboru docela dost, takhle jako v té blízkosti. Takže se aktivovalo brzo. Co to ovlivňuje tu aktivaci? Moje přítomnost? Mám pocit, že to ovlivňuje moje přítomnost kolem, že čím díl se zdržuju kolem toho portálu, tím je to vlastně náchylnější k nějaký aktivaci. Pojďme vylepšit už i tohle takhle na maximum. Bankéři musíme dát nějaký peníze, protože musíme začít šetřit. Vy nemáte nic, potřebujeme nějaký peníze, hoši. Potřebujeme všechno, aha, máme tady joudu. Takže ti dáme jeden, dva, tři, to znamená šest jsme tam měli, jeden jsme si vzali, to je pět a tři jsme tam dali, takže osm. Zdali měme, počty neklamou. A pokud jo, tak vynadám mý učitelce ze základky. Jestli ještě žije teda. To je fakt. Kde máme nejbližší zeď? Tady. To bychom museli zbourat tenhle tábor zase.
A další portál je až... Portál je tady, portál je docela daleko, tady se můžeme hodně rozšiřovat ještě. Tady je zeď jedna, tady je zeď druhá, tady je zeď třetí, to je super, to je poměrně rychle po sobě. Čtvrtá, paráda, takže musíme, jo, to je tady velký kus, takže musíme ten tábor zničit a postavit tam dvě zdi hnedka vedle sebe. OK, to by šlo teoreticky. To nebude asi problém zas takovej. Chtěl by to si nechat nějaký lidi na farmaření taky. Abychom měli, pojďme jim koupit štíty. Na jednu i na druhou stranu. Dobře, na druhou stranu ne, tady není štít. To nevadí, oni můžou samozřejmě si brát štíty z jakýkoliv strany, to je jedno, ale... Zatím to nebudeme hrotit. Mohli bychom koupit dva farmáře do Foroty už? Máme teďka tolik peněz, není problém. A jo, útočí na nás určitě, takže tady máme super duper zeď. Takže tuto jenom zapálíme. Tady to zapálíme, to výrazně sníží jejich počty. A doprava se vydáme s naší armádou duchů. Vá, jo, on hnedka zemřel, já ho musím vyvolávat. Já ho musím vyvolávat trošičku drobátko před tou hradbou, protože on hnedka zemře. Že ho vyvolám do té největší armády nepřátelský. Tak pojďme rychle zničit tady tenhle tábor, vykácet to, naverbovat ještě tady posledního človíčka, který tam je. Sorry lidičky, nevadí. Hele, můžeme to kácet i z druhé strany, to se mi líbí, když se to dá kácet z druhé strany. Já vím, že by to šlo asi obestavět, ale já toho zase nejsem takový příznivec tohohle z toho. Tady by to šlo teda relativně snadno obestavět, to je pravda, ale už je pozdě. Tady by to šlo docela snadno, ale já chci ty zdi, víc zdí, tady je potřeba víc zdí, mi přijde, protože snadno jsou zbouraný a ty útoky jsou větší a je potřeba mít větší obranu. Tak stavaři rychle. To je mi to udělalo zase berserkra, takže už nemůžu kupovat štíty, to je taky paráda. Dobrá. Kolik máme těch stavařů tady? Bude potřeba tady hodně. No já ještě nemůžu stavět zeď, to je pitomý. Jako technicky za to můžu stavět zeď tuhlenstu, ale tím pádem bych se hodně posunul a to nechci. To teďka ne. Pojďte ještě tyhle dva stromečky, paráda. Tím pádem se nám to tady začíná rozšiřovat. Musíme počkat, až se rozroste ta tráva. Pak budeme moci stavět. Tak, co teď? My bychom mohli dokonce jít asi koupit ten upgrade na to dřevo, ale ono je strašně daleko ten upgrade, takže možná až po tom prvním portálu, když se tam nechce úplně jako jezdit, jak je to daleko. Tady je taky farma, postavíme tohle asi. Ať se nám tady tvoří ty lidičky a pojedeme za tenhle portál, jestli teda už není aktivní. My jdeme, dobře, beru. Nebudu se vám tam vtírat, hoši, chamtiví, démončtí. Nebudeme se vám tam cpát, dobrá, takže takhle. Tyjo, přehled nezaměstnaných, kolik jich máme? Raz, dva, tři, čtyři, pět, tamhle, šest, sedm, tamhle, osm, tamhle. Osm aspoň minimálně. To by šlo docela i. Tak jo, počkáme i tuhle noc a pak rozestavíme ty hradby. Doprava doleva, výborně, tady už je to krásně. No, tady to můžeme
ještě vykácet, mezi tím to budou stavět, to je super. Hele, pro dnešek je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Hry Kingdom, Two Crowns DLC Northlands a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Zlaťák, stříbrňák, peníze. Zůstaň tam.